máme tady pro vás tedy prvního hosta, kterým se teďkon snažím spojit. A než se mi podaří s ním spojit, tak s vámi zkráceně představím. Dnešním prvním hostem je pedagožka, zastupitelka za Ústeckého kraje a poslankyně parlamentu České republiky, dříve za SPD, nyní za hnutí Trikolora, magistra Tereza Hyťhová. Takže Terezo Hyťhová, dobrý večer, zdali se slyšíme. Dobrý večer, slyšíme se úplně výborně. Zvuk máte perfektní, takže díky moc. Já jsem byl trošičku nervózní, protože jsme stihli test, takže jsem rád, že jsme to na ostro dokázali hned. A vy, vážní diváci, se nyní můžete do chatu ptát a pokud máte nějakou otázku, tak tu zajímavou nakonec přečtu a snad vám odpoví. Na začátek se musím přiznat, že z mého pohledu jste patřila mezi ty méně výrazný poslance, jo? Žádný palcový titulky jsem o vás nespatřoval, až nyní při přechodu z SPD do Trikolory. Důvody vašeho přestupu teď asi probírat nemusíme, protože jste to uvedla už několikrát dřív, četl jsem o tom, fanoušci si to můžete hezky najít. Ale protože mezi diváky mám hodně příznivců jak SPD, tak Trikolory, tak nejenže očekávám pikantní diskuzi, ale zajímala by mě reakce na změnu hnutí z pohledu vaší sociální bubliny a z pohledu vašich blízkých. Jak na to zareagovali prvotně? Tak moje okolí na to zareagovalo velmi dobře. Řekla bych, že cirka 90% vlastně lidí z mého okolí byli rádi, přáli mi hodně štěstí, hodně úspěchu a myslím si, že i moje rodina, hlavně můj děda, který byl dokonce úplně nadšený, že jsem přestoupila a ten z toho má asi největší radost, bych řekla. Mm-hmm. Takže já myslím, že jsem měla dobré reakce a těch 10% to byly lidi, kteří jsou z SPD a milují SPD jako všechno, co mají jako v životě nejvíc, takže těch jako, to jsem si vyslechla takové jako kritické zprávy, mm-hmm. ale jinak všechny byly téměř dobré. Jinak teda vlastně, co jsem jako narychle nahledal, tak Novinky.cz, Deník N, Aktuálně.cz a další psali o vašem přestupu. Byly tam minimálně dva rozhovory. Překvapil vás zájem médií o takovýhle přechod? Tak překvapil, ale trošku jsem to čekala, protože přece jenom odejít z SPD, tušila jsem, že to bude takový hukot a tím, že vlastně loni odešli sice 3 poslanci, ale tím, že jich bylo jakoby víc a já jsem jako mladá a ještě k tomu žena, tak si myslím, že to bylo pro ně víc zajímavé téma a hlavně to bylo i v létě, takže se nic moc jako nedělo, takže to bylo takové téma číslo 1, no, ten jeden den, jako myslím. Chápu. Jinak tady na streamech se hodně bavíme o Evropské unii. Jo. A teď vlastně taková pikantní otázka. Vám třeba nevadí, že jste z hnutí, který chce odchod České republiky z Evropské unie, vstoupá do hnutí, které vlastně nestojí ani o referendum o setrvání České republiky v EU? Nebo jakoby se chystáte nějak lobovat za změnu názoru hnutí Trikolora na tohle téma? A to jste si přečetl kde, tohle? To jste si přečetl... No, podle programu vyplývajícího z obou hnutí, kdy Trikolora řekla, že chce spíše se snažit o reformu, přičemž Klaus Mladší nějakým způsobem naznačuje, že není úplně pro referendum, že není pro výstup, přičemž samozřejmě například nejvýraznější postava SPD, tam Tomio Okamura, neustále naznačuje, že by byl velmi rád, aby Česká republika odešla z Evropské unie. Mhm. No, ono se totiž dá vyložit takhle. Sice pan Okamura to říká a velmi rád to říká, protože to lidi chtějí slyšet, ale sám dobře ví, že v momentálním zastoupení poslaneckých, nebo v poslanecké sněmovně, jaké je tam zastoupení politických stran, to není možné ani prosadit. Takže je to v podstatě takové populistické gesto ze strany SPD, protože on dobře ví, že to prostě fakticky nejde a že se to neuskuteční. No a pan Klaus Mladší je velkým kritikem Evropské unie a stejně tak i jeho vlastně táta, pan Klaus, ten taky vystupuje velmi kriticky k Evropské unii a myslím si, že to je dost podstatné. To říkat líbivá hesla umí každý, ale musíme říct i to B, jakým způsobem to udělat a jestli vůbec to je možné udělat. Jasně, takže vy si myslíte, že kdyby tam třeba ta politická síla byla, tak by Okamura už neměl takový tendence? Jako myslíte, že by to takhle neříkal? No.
No, myslím, že by se mu to říkalo trošku jako těžší, bylo by to pro něj, i ta politická hra by byla trošku těžší, protože by viděl, že to prostě nejde, že jo, nejde Jasně. to. A momentálně není vlastně ve sněmovně nikdo, v podstatě žádná politická strana, která by chtěla referendum o vystoupení z Evropské unie. A navíc si myslím, že ani ta nálada v České republice není v tuhle chvíli taková, že by to referendum bylo uskutečněné a že by se vyslovil souhlas o vystoupení. Dobrý, tak nechme na chviličku Evropskou unii být, možná se k ní vrátíme díky diskuzi, ale mě by zajímalo, já jsem koukal na váš profil ve sněmovně a tam jste mimo jiné, a to mě docela překvapilo, členkou stálé komise pro rodinu, rovné příležitosti a národnostní menšiny, což mi samozřejmě u někoho, kdo kandidoval za SPD a je člen Trikolory, přijde až moc tak jako multikulturní, protože obě hnutí naopak upozorňují na neustálé zvýhodňování určitých skupin obyvatelstva na úkor té pracující většiny. Tak mě zajímalo, co tam například s Pirátkou Richterovou nebo předsedkyní TOP 09 Pekarovou Adamovou probíráte. A zkuste to prosím vysvětlit, jako kdyby někomu, kdo v těchto sněmovních komisích vůbec se jakoby nevyzná a neví, jak to tam chodí. Tak já jsem v té komisi poměrně krátce, protože ta komise se vlastně není tak často, takže jsem tam byla tuším třikrát, čtyřikrát za tu dobu, co jsem byla členem, a probírali se tam různé body, co se týkalo rodiny, byly tam různé organizace, nějaké, myslím, že neziskové organizace, a představovali například svoji činnost, a která právě byla společná s nějakým způsobem s tou rodinou. No a potom vlastně se tam taky probíraly některé body, které následně šly třeba do sociálního výboru nebo do zdravotního výboru. A ta komise má v podstatě jenom takovou tu možnost, nebo vlastně se tam udělá nějaké usnesení a to třeba doporučí, nedoporučí a tak dále. No a pak to putuje dál zase třeba do toho výboru. Takže spíš jako symbolická role, dejme tomu. No, je to takové jako povídání, mají možnost se tam vlastně představit například třeba ti různí zástupci, jak jsem říkala, těch organizací a tak dále. Je tam ta možnost a vlastně ti poslanci se na to můžou udělat svůj vlastní obrázek, svůj názor, no a pak se to postupuje zkrátka dál ve sněmovně dalším orgánům. Jasně. Dobrý, díky za odpověď. Já jenom si vás tady trošičku dám na hlas, protože se někteří stěžují, že jste potichu, ale nic nedělejte na vašem odesílači, tak to snad bude lepší. Máme tady ještě jednu otázku, nebo dvě, možná tři, uvidíme. Zároveň jste samozřejmě, jak jsem říkal na začátku, i zastupitelka Ústeckého kraje, takže jaké věci vás tam nejvíc tíží? Přímo tam v Ústeckém kraji, třeba kdybych po vás chtěl žebříček tří největších problémů, které byste chtěla zkusit řešit, či jste již řešit začala? Tak myslím, že v Ústeckém kraji je největším problémem sociálně vyloučené lokality, což je jako jedna třetina všech sociálně vyloučených lokalit u nás v Ústeckém kraji. A jelikož nyní bydlím v Ústí a jinak jsem původem z Krupky, kde mám rodiče, a tam jsou taky ty sociálně vyloučené lokality, tak si myslím, že to tíží lidi úplně nejvíc u nás v kraji. Pak jsou tam samozřejmě jiné problémy, které jsou ve všech krajích, ale tohle si myslím, že je opravdu obrovský problém a bylo by potřeba, aby to někdo konečně začal řešit, i když to tady slibují desítky let různé politické vlády. Ale ten problém tam prostě je pořád a myslím, že se to jenom zhoršuje a zhoršuje. No, tak mě úplně jako z paměti napadl vzor Čunek. Co na něj říkáte? Myslíte to jeho vlastně řešení, jo, že ty lidi přestěhoval za město Vsetín, nebo kam to bylo? No. Já si myslím, že není řešením někoho někam přesouvat, nebo problémy přesouvat, že problémy se mají řešit tak, aby se vyřešili, a ne je přesouvat jinam, protože ten problém prostě tady bude dál. Takže jako z toho pohledu pro ty lidi možná jim to pomohlo, ale určitě to není nějaké řešení, kterým bychom se tady měli jako celostátně řídit. Jasně. A co byste dělala vy jako úplně to první, kdybyste měla možnost, fakt jako teď vám někdo řekne, tak vyřešte to, Terezo, ujděte cokoliv, vám to tady schválíme. Tak co byste udělala jako první? Jako my jste s tímhle problémem, co bych udělal? Jo. No tak je nutná změna zákona, že jo, samozřejmě. Je nutné to, aby ty lidi nemohli být doma na sociálních dávkách, nemohli je zneužívat a museli jít do práce, tak jako my ostatní běžní občané, že jo? Když jdete do práce, tak v podstatě dostanete nějaké minimum a za to musíte žít, ale není možné nepracovat, i při tom, že můžete pracovat, ale prostě být doma, mít pět dětí, to prostě není pro Českou republiku adekvátní, že jo? Už se to nelíbí nikomu, kdo chodí řádně do práce.
Mě by ještě napadla jedna doplňková otázka. Proč si myslíte, že i přesto, že spousta politiků tohle to říká, tak proč to nikdo neřekne nahlas třeba v té sněmovně? Jako se bojej? Jako mezinárodních organizací nebo čeho? Taky, já si myslím, že tam je velký strach, právě protože potom by z toho byl obrovský skandál, že jo, nebo v minulosti jakýkoliv politik o tom problému promluvil, nebo ho řekl úplně třeba na rovinu a nepoužil takové ty slušné výrazy a tak dále, tak byl za to dlouhou dobu popotahován, přesně tak, takže ono o těchto věcech je sice složité mluvit, ale musíme si říct na rovinu, že to prostě problém je. Takže si myslím, že velkou roli hraje u těch lidí i strach a hlavně ani pořádně asi nemají to řešení, že jo? Mm-hmm. Takže kdyby přišli s nějakým řešením, které by tady pomohlo, nebo třeba paní ministryně Maláčová, jakožto ministryně práce sociálních věcí, by mohla přijít s řešením, ale dneška to neudělala, takže no, evidentně to řešení prostě nemají. Na to tady navazuje přímo z publika otázka pro hosta. Jaký má názor na utajování kriminální činnosti v Ústí ve vyloučených lokalitách? Jestli by pro začátek nebylo dobrý tyto statistiky zveřejnit? No, tak určitě by lidi měli vědět pravdu, že jo? Měli by znát, jo, tak to, jak to je. Takže já jsem proto, aby tyhle ty věci samozřejmě lidé znali a bylo to objektivní, ale lidé by se neměli utajovat informace. Hlavně, když se to týká občanů Ústí, že jo? Takže ty asi by byli rádi, kdyby znali věci tak, jak jsou. A tady ještě jedna otázka. Je v Předlicích migrační centrum? Ano nebo ne? Ano, ono totiž takhle, to je integrační centrum, aha, teď nevím přesně ten název, ale jsou takové tři v republice a už vlastně, když jsem začínala jako krajská zastupitelka v roce 2016, tak jsem tenkrát žádala pana ministra vnitra, pana Hamáčka a posílala jsem to taky panu premiérovi a posílal to i pan hejtman, moji žádost jakožto krajské zastupitelky o zrušení tohoto integračního migračního střediska. A bylo mi zaslaná odpověď, že to není možné, že to ničemu neodporuje. No a vlastně od roku 2016 mi pravidelně do e-mailu chodí i počet lidí, kteří v tom vlastně integračním středisku jsou, kolik tam je dětí. Je to, v podstatě se to pořád mění, ale cirka kolem 20 je to pořád tak vlastně stejný stav. Relativně málo ještě. Mm-hmm. Oni to většinou stejně chce do Německa, že jo. pak je tady otázka ode mě. Vy jste pedagožka. Tak co pedagoga může donutit ke vstupu do politiky? Jaký byl váš ten zlom? Tak jako zlom, já myslím, že můj zlom to nebylo jenom ve školství, ale třeba velkým problémem ve školství, což vnímají i učitelé, je momentálně inkluze. Na tom si myslím, že se shodne mnoho lidí, že učitel, který opravdu učí, tak tento problém zaznamenává, protože mám spoustu kamarádů i ředitelů škol, učitelů a tak dále. Jasně. A vlastně všichni se shodují na tom, že ta inkluze je opravdu velký problém. Dobře, takže ta inkluze. Pak je tady OrangePlayer.cz píše, SPD vždy minimální mzdu chtěla navyšovat. Trikolora ji chce zrušit. Chci se zeptat, zda paní Hyťová se cítí být vlevo či vpravo, případně jestli je pro zrušení minimální mzdy. Mně se vždycky líbí to nálepkování vlevo či vpravo, protože já jsem já ho taky ale rád používám. Jako. Jasně, ale levice a pravice jako taková podle mě už neexistuje v České republice, protože tak to prostě je. Takže já se nechci řadit asi ani do levice, ani do pravice, zkrátka bojovat nebo prosazovat program, za který momentálně tam jsem. Že? Takže když to bylo SPD, tak to bylo SPD, dneska to je Trikolora. Ale zase jsme u toho, že to, co chce třeba pan Okamura, tak zase může znít třeba pro ty lidi hezky. A já neříkám, že třeba hezké není, ale ono je taky druhá věc, ty věci prosadit a komunikovat tak, aby ty věci, aby zkrátka prošly v té sněmovně, aby to prošlo senátem, podepsal to prezident. No to není vůbec jednoduché. Takže tyhle ty věci, co se týká i mzdy a tak dále, je opravdu nutné komunikovat samozřejmě potom napříč spektrem, pokud chcete něco opravdu prosadit, pokud nechcete jenom to lidem říkat a dělat ze sebe skvělého politika. No a potom samozřejmě se hledá vhodný kompromis pro ty občany, že jo. A já si nemyslím, že Trikolora těm občanům nenabízí žádné dobré řešení, já si myslím, že naopak. Dobrý, děkuju. Pak je tady ještě jedna otázka ze světové politiky. Trump nebo Biden?
Tak já když jsem, tenkrát, když byla volba, tak jsem samozřejmě byla pro pana Trumpa a i když mám k němu momentálně velké, velké výhrady, tak samozřejmě fandím panu Trumpovi a doufám, že tu volbu vyhraje. Tak jo, tak je tady, jsou tady ta, tak 50 na 50, 50% vás chválí, 50% vás nechválí, to jste asi čekala. Nicméně Michal Švarc za 100 korun si tady koupil pozornost, takže vám píšem takový vzkaz. Vážím si vás tady za to, že jste přestoupila ze stagnující SPD do Trikolory, protože tam nemáte nic jisté, přestože tam nemáte nic jisté. To je projev velkého charakteru, přeji do budoucna všechno nejlepší. Není to jenom chvála, ale tohle je jedna z nich, takže tohoto bych nechal jako pozitivum na závěr a já vám děkuju, že jste byla součástí tohoto streamu. Tak dobrou tak noc. Já moc děkuju a dobrou noc. Naschledanou. Tak, přátelé. To byl host číslo 1. To byl Tereza Jiťová.